A ve své podstatě my zde jednak v první části navážeme to, o čem jste si mluvili první a druhý týden, to znamená, jak naše buňka obecně reguluje svůj metabolismus. Projdeme si tedy kroky kompartmentace a ovlivnění enzymů a následně si na praktických příkladech všech drah, který jste si říkali, jejich kolik, 10, tak si ukážeme, jak ta regulace probíhá. To znamená, zopakujeme si to, co už jsme si říkali u těch jednotlivých drah, tak, aby vám to do sebe mohlo teď všechno zapadnout. Protože, jak víte, tak ty regulace jsou typickou součástí testu a znalost regulačních enzymů a hlavních těch regulačních prvků je považováno taky za znalost typu C. Jo? Ne vždycky C, někdy B, ale je to poměrně ten základ, který byste si měli odnést. A budete ho používat celé vaše další studium, že například inzulin dělá to s glukózou. Tak, když se podíváme na to, jak ty naše buňky regulují metabolismus. Vy víte, že obecně naše metabolické dráhy jsou neustále monitorovány a je rozhodováno tak, aby kryly potřeby našeho organismu. To znamená, víte, že mohou v jedné buňce probíhat protichůdné procesy, ale ty protichůdné procesy by neměly probíhat v jednu chvíli, ale probíhají za různých potřeb dané buňky, respektive za různých potřeb daného organismu. A k tomu teda je potřeba, abyste jednak monitorovali ten průběh těch drah a současně je upravovali podle toho, jaké jsou ty aktuální potřeby organismu. Víte, že obecně se ty regulační mechanismy dají rozdělit do takových dvou skupin. První je to, že nějak uplatňujete kompartmentaci v rámci regulace metabolických drah. A druhým bodem je to, že nějak budete měnit aktuální koncentraci aktivního enzymu. A z toho vyplývá, že vy můžete pro ten enzym jednak měnit jeho koncentraci, to znamená, kolik budete mít těch molekul. A druhý bod, který můžete velmi intenzivně regulovat, je to, jak tyto molekuly budou aktivní. Z toho vyplývá, že nám ve své podstatě vznikly takové tři základní regulační mechanismy. První je teda kompartmentace a děje ovlivňující ji. Druhým bodem je změna absolutní koncentrace enzymu. A následním tím třetím je modifikace aktivity enzymu, který už máte a máte ho ve správném kompartmentu. A přesně jako v tomhle tom sledu si my projdeme ty jednotlivé regulace. Když se podíváme na ty kompartmenty, vy víte, že v naší buňce máme různé druhy kompartmentů, které jsou od sebe odděleny membránami. A víte, že v každém z těchto kompartmentů máme typicky lokalizovanou nějakou dráhu. Některé dráhy mají část v jednom kompartmentu a část ve druhém kompartmentu. A když vezmeme takové ty dvě vaše základní, jako je třeba Krebsův cyklus, tak ten je v mitochondrii a oproti tomu glykolýza probíhá povětšinou v cytoplazmě. Ten, který si vyměňuje intermediáty, je třeba močovinový cyklus, který na začátku probíhá v mitochondrii a následně se přenáší do cytozolu. A v rámci těchto kompartmentů jednotlivých tedy vy máte takové dvě základní podmínky. Jednak v něm máte tedy správné enzymatické vybavení, správné substráty, správné kofaktory. A tou druhou podmínkou je, že vy jste schopni aktivně tyto molekuly přenášet do toho kompartmentu a naopak třeba produkty té metabolické dráhy, respektive odpadní molekuly zase z toho kompartmentu dostávat. To znamená, že klíčová zde je schopnost přenosu molekul přes jednotlivé hranice těch kompartmentů, tak, že pokud ta metabolická dráha se má spustit, tak vy budete mít v jednom kompartmentu substrát té metabolické dráhy, budete tam mít správnou koncentraci enzymu, který se tam aktivně museli přenést a následně budete odvádět z toho kompartmentu odpadní molekuly. Když si uvedeme nějaké ty příklady, jak k tomu třeba dochází, tak typicky se dá říci, že pokud vy máte nějaké dva protichůdné děje, tak je velmi elegantní je dát do jiných kompartmentů.
Příklad z reálné praxe je syntéza versus degradace mastných kyselin. Vy víte, že degradace mastných kyselin se odehrává v matrix mitochondrie, ta predominantní beta-oxidace. Naopak syntéza mastných kyselin se bude odehrávat v cytozolu. To znamená, mastné kyseliny, které se nasyntetizují v cytozolu, nemají přístup k enzymu beta-oxidace, pokud vy je tam aktivně nepřesunete. A jak víte, tomu je zabráněno díky tomu, že jeden z prvních intermediátů syntézy mastných kyselin bude blokovat karnitinový přenašeč, který zajišťuje přenos mastných kyselin dovnitř do mitochondrie pro beta-oxidaci. A tím pádem na úrovni transportního přenašeče, na úrovni šatlu karnitinového, vy zablokujete přenos a tím pádem využijete kompartmentaci jako regulační děj. Druhým příkladem, kde naopak vy budete mít sousledné děje ve stejném kompartmentu, tak typickým příkladem můžete vzít třeba Krebsův cyklus, což je finální místo oxidace všech vašich živin, a ten je ve velmi intimním styku s dýchacím řetězcem, to znamená s místem, kde se finálně budou ty vaše kofaktory reoxidovat. To znamená, víte například, že sukciná dehydrogenáza je současně i komplexem dva dýchacího řetězce. To znamená, že Krebsův cyklus a dýchací řetězec, neboť jsou velmi propojeny, tak probíhají ve velmi podobném kompartmentu a je mezi nimi úzká spojitost. A posledním příkladem je obecně člunkový systém, který máte mezi mitochondrií a cytozolem. Vy jste slyšeli o čluncích, které třeba zajišťují přenos redukovaných kofaktorů z glykolýzy dovnitř do matrix mitochondrie, jako třeba glycerol fosfátový člunek. A nebo může být ten přenos v opačném směru, kde typicky můžete uvést přenos citrátu vytvořeného v Krebsově cyklu. Přenesete ho dovnitř do cytozolu a v cytozolu on vám poslouží ke třem věcem. Bude vám jednak dodávat acetyl koenzym A, ku příkladu pro syntézu mastných kyselin. To znamená, dodá substrát do toho správného kompartmentu. A současně bude fungovat jako regulační faktor, kdy bude ovlivňovat rychlost syntézy mastných kyselin a negativně bude ovlivňovat rychlost glykolýzy. To znamená, zase máme bariéru, to je mitochondriální membrána vnitřní, přenašeč vám přenese nějaký substrát a ten jednak dodává substrát jiný acetylkoenzym A a současně bude regulovat nějaké metabolické dráhy. Pokud by k tomu přenosu nedošlo, tak ty návazné metabolické dráhy nemůžou probíhat. Rozumíte tedy tomuto, například, když byste dostali otázku, jak tedy kompartmentace se podílí na té vlastní regulaci metabolických drah. Změna absolutní koncentrace enzymu. To je další bod, který vy jste schopni ovlivnit, to znamená, kolik molekul toho enzymu vlastně máte. Zatím vůbec nehovoříme o tom, jestli ty molekuly jsou aktivní nebo neaktivní, řešíme pouze to, kolik těch molekul budeme mít. To znamená, regulace se zde děje na úrovni zejména transkripce, kdy vy můžete buď indukovat, to znamená aktivovat, nebo můžete reprimovat, neboli inhibovat expresi genu, který vám bude kódovat daný enzym. Typicky se toto odehrává pomocí molekul, kterým se říká transkripční faktory, které se následně jmenují buď tedy induktory nebo represory exprese daného genu. A v našem těle je to typicky zařízený tak, že tyto transkripční faktory jsou často pod kontrolou nějakého ligandu. A proto se nazývají ligand závislé transkripční faktory, nebo ligand dependentní transkripční faktory. No a jako tyto ligandy nám mohou fungovat různé signální molekuly, tomu se budete věnovat hodně příští kurz, to znamená, jak různé hormony či jiné signální molekuly ovlivňují transkripci vašich molekul, anebo to můžou k tomu sloužit některé metabolity.
to znamená některé meziprodukty, případně finální metabolity, metabolických drah, mohou se vázat na ty transkripční faktory a tím budou ovlivňovat rychlost transkripce a tím budou ovlivňovat, kolik budete mít koncentraci těch vlastních molekul enzymů. Celý tento proces netrvá chvilku. Není to otázkou sekund, ale je to otázka mnohem delšího časového horizontu. To znamená, pokud bychom to měli srovnat s tím třetím mechanismem, s modulací aktivity enzymů, tak je tento mechanismus mnohem dlouhodobější, ale nastupuje pomaleji. To znamená, vy typicky budete spouštět oba dva ty kroky, když chcete navodit dlouhodobé změny. Zvýšíte koncentraci určitých enzymů a současně je budete aktivovat. Když si ukážeme nějaký příklad, tak příkladem, který je poměrně jednoduchý, je, že máme skupinu kontraregulačních hormonů a každý z nich se tak trochu specializuje na jinou část. A například glukokortikoidy jsou velmi efektivní v tom, že vám zvyšují produkci enzymů glukoneogeneze, těch unikátních enzymů. A díky tomu vám glukokortikoidy jsou schopny zvýšit potenciál vašich buněk, produkovat nové molekuly glukózy, protože k tomu nasyntetizují dostatek enzymů, které k té dráze potřebujete. Druhou ukázkou, o které se budete zmiňovat v některém z dalších kurzů do detailu, je obecný stav, kdy vy budete do vašeho těla podávat nějakou cizorodou látku. Těmto cizorodým látkám se říká xenobiotika. Můžete si představit, že naprostá většina léků jsou xenobiotika, protože v našem těle je netvoříme. Případně jsou to různé doplňky do potravy, které se nám dodávají artificiálně, třeba z důvodu konzervace, třeba z důvodu chuti a tak dále. Zase jsou to molekuly, které v našem těle nevznikají, případně to mohou být třeba molekuly vznikající v průmyslu a tak dále. Pokud vaše tělo těm xenobiotikům není vystaveno, tak množství enzymů, které má za úkol je ničit, je poměrně malé. Když ale buď experimentální zvíře nebo své pacienty vystavíte působení nějakých xenobiotik, to znamená, dáte mu nějaký lék, tak můžete sledovat, že tyto xenobiotika typicky indukují enzymy, které mají vést k jejich regulaci. Neboli objevil se substrát, který má být metabolizován, a proto vaše tělo zvýší produkci enzymů, aby se tohoto substrátu zbavilo. A jestli budete popisovat, ta skupina těchto takzvaného monooxygenázového systému je poměrně rozsáhlá, je to nějakých 60 izoenzymů a různé látky je ovlivní různým směrem, ale obecně se dá říci, že xenobiotika zvyšují produkci těchto molekul. A poté v šestém kurzu si ukážete příklad, kdy se to bude inhibovat, kdy je to typická regulace pro syntézu vašeho hemu, to znamená barviva, který se využívá v hemoglobínu nebo který je v cytochromech. A hem jako finální produkt té metabolické dráhy bude inhibovat syntézu enzymu, který stojí na počátku. A ten enzym se jmenuje delta-aminolevulácintáza. To znamená, je to taková velmi dlouhá feedback inhibice, kdy produkt metabolické dráhy neinhibuje sám o sobě ten enzym, ale inhibuje vůbec jeho produkci. Rozumíte tomuto? Tak třetí, který asi budete zmiňovat nejčastěji, když už na to dostanete otázku, tak je modulace aktivity již existujícího enzymu. Neboli my máme vytvořený enzym, ten enzym je ve správném kompartmentu, a jak vy víte, tak my můžeme v tuto chvíli říct, jestli ten enzym bude aktivní, nebo jestli ho třeba vypneme. Tento krok můžeme my navodit dvěma základními cestami. Buď uděláme nějakou kovalentní modifikaci té molekuly enzymu, anebo provedeme něco s jeho enzymovou kinetikou. Tím prvním příkladem, nebo
dvěma příklady pro tu první, pro tu kovalentní modifikaci enzymů, jsou jednak změny, které jsou typicky nevratné. To znamená, že máte nějaký enzymový prekurzor a vy ho nevratně aktivujete. Neboli uděláte z nuly na jednou stovku. Druhá možnost je pojem interkonverze enzymů, kdy vy jste schopni přepínat z aktivního do deaktivního stavu. Typicky to víte na podkladě fosforilace a defosforilace. Příkladem té první, to znamená, když máme nějakou kovalentní modifikaci, kdy vyměníme prekurzor enzymu za vlastní aktivní enzym, tak jsou typicky vaše trávicí enzymy. Kdy problém u trávicích enzymů je ten, že pokud je například váš pankreas by vyloučil sám o sobě v aktivní formě, tak tyto vaše trávicí enzymy rozloží tkáň pankreatu. Protože pankreas vytváří proteázy, vytváří amylázy, vytváří lipázu a z toho vyplývá, že je schopen pankreas velmi efektivně sám sebe natrávit. Tomu je zabráněno tím, že pankreas vylučuje prekurzory a tyto prekurzory se vám na aktivní molekuly štěpí až v kompartmentu, kde se štěpit mají, to znamená v gastrointestinálním traktu, uvnitř lumen vašeho střeva. To znamená ne v pankreatu, v kompartmentu, který je vytváří, ale až v jiném kompartmentu. Podobným příkladem jsou například enzymy vaší koagulační kaskády, kdy v krvi nás všech máte prekurzory enzymů, kterým když přikážete, tak jsou schopny velmi rychle srazit veškerou vaši krev. Proč tomu tak nedochází? Je tím důvodem, že oni jsou v neaktivní formě a aktivují se pouze v místě, kde se aktivovat mají, což je typicky místo poranění. To znamená, když je rozpoznáno nějaké místo poranění, tam dojde k lokální aktivaci a konverzi prekurzorů na aktivní enzymy. Najednou vám velmi rychle vzroste koncentrace aktivních enzymů a velmi rychle vy to krvácení jste schopni zastavit. A víte, že většinou se ani některých těch krvácení nevšimnete z toho důvodu, že ten proces je velmi efektivní a společně koagulační kaskáda a trombocyty jsou většinu defektů schopni zastavit velmi rychle a z důvodu toho, že vlastně vy najednou z nuly jedete na 100. To znamená, máte neaktivní enzym a okamžitě máte mnoho molekul aktivního enzymu. Problém zde je, pokud ten proces budete mít dysregulovaný, to znamená, když se vám ten enzym aktivuje tam, kde nemá, a v tu chvíli vám to může jednak v našem případu srazit celou naši krev, ale současně, když by se to týkalo nějakého buněčného enzymu, tak to například může vést k poškození vaší buňky. Pokud se ten enzym aktivuje tam, kde nemá a začne vaši buňku poškozovat. Druhým problémem je, že tohle změna je typicky irreverzibilní. To znamená, vy uděláte z prekurzoru aktivní enzym, ale už to neuděláte opačně. Protože to typicky probíhá na principu parciální proteolýzy, to znamená, uštípnete část řetězce a jak víte, tak to už tam těžko můžete přilepit. Tak to nefunguje, protože peptidová vazba se vám tvoří na jiném místě a ne, že tam něco přilepí takhle na sebe. To znamená, tahle cesta je velmi efektivní, pokud je užita správně, ale ta její regulace, pokud se vymkne kontrole, tak může vyústit ve velmi vážné poškození. A proto ten druhý mechanismus, neboli interkonverze enzymů, je to, s čím my se rutinně setkáváme v metabolismu. Tam, kde vy jste schopni díky jinému enzymu přepínat váš regulační enzym z aktivního do neaktivního stavu. Tím základním příkladem, který vy znáte, je vliv fosforilace neboli defosforilace na aktivitu enzymů. Víte, že ten fosfát se může na tu molekulu enzymu vázat pouze na místě třech aminokyselin, to na místě aminokyseliny serínu, treonínu nebo tyrozínu. Proč na tyto tři aminokyseliny? Přesně jak to znamená, bude se vám tam vytvářet vazba hydroxyl a fosfát, to znamená esterová vazba. Z toho nám vznikají dvě skupiny takzvaných proteinkináz. Máme jednak serin-treonin kinázy
a jednak budete mít tyrozinkinázy. A o nich budete hodně do detailu mluvit příští kurz. To, co vy byste měli vědět, je, že opakem té reakce není tvorba ATP, protože jak víte, tak protein kinázy konzumují ATP, vnesou fosfát na molekulu proteinu, našeho enzymu, ale opačně vy už ten fosfát nevytvoříte. A tím pádem enzymy, které dělají jakoby opačnou reakci z pohledu signalizace, to znamená odstranění fosfátu, ale nedělají opačnou reakci z pohledu chemie, to znamená, že byste zase vytvářeli ATP, ale protein fosfatázy typicky odštěpují inorganický fosfát. Z pohledu regulace je to stejné, enzym je buď fosforilován nebo defosforilován, ale není to opak té dané reakce. Víte, že se nedá říci, jestli vazba fosfátu aktivuje nebo inhibuje. Na to není žádné pravidlo, pro každý enzym to může být jinak. Některé enzymy jsou aktivní ve svém fosforilovaném stavu, jako je třeba glykogen fosforiláza, naopak jiné jsou aktivní v defosforilovaném stavu, třeba pyruvádehydrogenázový komplex, anebo glykogen syntáza. To znamená, pro každý z těch enzymů vy byste měli vědět, jestli je ve fosforilovaném nebo defosforilovaném stavu aktivní a z toho následně i typicky odvodíte, jestli ho aktivují protein kinázy nebo protein fosfatázy a když si to spojíte s těmi hlavními signálními molekulami, tak budete vědět, jaký hormon bude daný enzym aktivovat, naopak jaký hormon bude daný enzym inhibovat. A víte, že ve většině situací inzulin dělá jednu část a kontraregulační hormony dělají druhou část a sráží se přesně na té úrovni fosforilace nebo defosforilace cílových regulačních proteinů. Tahle cesta je elegantní v tom, že jak je to ta interkonverze, tak byste schopni velmi rychle přepínat. A je to otázka sekund, kdy vy jste schopni ty buňky přepínat z jednoho do druhého stavu. Není to zadarmo, stojí vás to ATP, stojí vás to ty enzymy, protein kinázy, protein fosfatázy, ale jste schopni takto velmi rychle ten metabolismus přepínat. Ale je to pouze za podmínky, že máte ten enzym nasyntetizovaný a máte ho ve správném kompartmentu. Tak otázka k tomuto. Když se teď podíváme na ten poslední čas, tak to jsou ty zásahy, které ovlivňují enzymovou kinetiku. Kde zde my to můžeme rozdělit do dvou takových skupin. První je vliv koncentrace substrátu, koncentrace produktu, jaká je Michaelisova konstanta, jaké je pH, jaká je teplota a tak dále. A druhým je, jestli se nějaká jiná cizí molekula vám bude vázat na daný enzym, a tahle ta molekula bude ovlivňovat ve smyslu plus, to znamená aktivovat, nebo naopak ve smyslu minus. Přičemž tahle ta vazba je typicky reverzibilní a využívá se tzv. Alosterické modulace enzymové aktivity. Když se podíváme na ten první, jaký je vliv koncentrace produktu? To je poměrně jednoduché. Vy víte, že každý enzym má nějakou svoji křivku závislosti koncentrace substrátu versus rychlosti dané reakce. Na začátku máte okupovaných poměrně málo enzymových molekul. Rychlost reakce vám velmi roste, až dosáhnete něčeho, čemu se říká Vmax, neboli maximální rychlost. A v tom okamžiku už je ten enzym saturován. A je jedno, jestli budete přidávat mnohem víc molekul substrátu, protože bohužel ten enzym už není schopen v daném množství fungovat. A to, co vám zbývá, je jedině vytvořit více molekul enzymů a tím pádem zvýšit tu kapacitu, který ten enzym má. To znamená, zde vám přidání substrátu tu reakci urychlí, ale ku příkladu zde už vám přidání substrátu tu reakci neurychlí nějak významně. A jak se tohle dá vlastně využít v rámci té regulace, tak vy víte, že typicky reakce neprobíhají samostatně, ale typicky my si popisujeme metabolické dráhy. A to je ve své podstatě to, jak se spojí substrát z jedné reakce
se přemění na produkt a aby se ten produkt vám nehromadil, tak ho začne využívat druhá metabolická reakce a takto vytvoříte celý cyklus, které se říká metabolická dráha. A víte, že typicky v jedné metabolické dráze je to zajištěno tak, že máte nějaký spouštěcí point, nějaký regulační enzym a následně, kdy vy tento regulační enzym překonáte, tak v tu chvíli už ty další enzymy si vzájemně vyměňují své produkty tak, aby se vám to nikde nezastavilo. To znamená vlastně význam metabolické dráhy, tak jak my si ji popisujeme, je v tom, že jsou to jakoby ucelené části metabolismu, které po té, co překonáte nějakou tu vstupní bránu, tak vám běží velmi rychle a zabraňují tomu, aby se vám hromadily nějaké produkty, protože ty následně jsou jako substráty pro jinou metabolickou dráhu, respektive pro jinou reakci té dané metabolické dráhy. Když jsem se tady přeřekl, tak tím už jsem myslel na tu druhou část. Druhou možnost, jak zabráníte tomu, aby se vám něco v té buňce hromadilo, je typicky, že budete aktivovat celé celky metabolických drah a tím pádem, že produkt jedné metabolické dráhy bude užíván jako substrát jiné metabolické dráhy. Když si půjčíme příklad z toho samého srdce energetického metabolismu, tak Krebsův cyklus vytváří redukované kofaktory a tyto jsou okamžitě reoxidovány v dýchacím řetězci a tím pádem jedna metabolická dráha, její produkty jsou hned odsávány jinou metabolickou dráhou a když je to správně vybalancováno, tak v ten okamžik se vám nehromadí produkty té jedné metabolické dráhy. A jak vy víte, tak třeba dýchací řetězec a Krebsův cyklus se vzájemně v rychlosti mezi sebou ovlivňují, tak aby probíhaly přesně tak, jak je ta buňka schopna utilizovat ty substráty. A poslední možností, jak zabráníte tomu, aby se vám hromadilo něco v tom metabolismu, tak je jednoduchá možnost to přečerpat někam jinam. To znamená, hromadění produktu zabráníte tím, že tu danou molekulu přečerpáte do jiného kompartmentu, případně, že ji přečerpáte úplně zevně. Takže takto vy jste schopni popsat například to, jak se z těla dostává oxid uhličitý, který se vám hodně tvoří ve vašich mitochondriích a postupem času je transportován přes vaši krev, až ho vydýcháte ve formě oxidu uhličitého z vašich plic. To znamená, takto vy se zbavujete různých odpadních látek a víte, že jsme si o některých těch transportérech říkali, jak přenáší ty intermediáty mezi jednotlivými kompartmenty až k místu vyloučení typicky do krve a buď jiný orgán se toho metabolitu ujme, anebo je ten metabolit vyloučen z vašeho těla. Na tomto obrázku je ukázka toho, jak dva enzymy, které katalyzují stejnou reakci, to znamená dva izoenzymy, se mohou lišit ve své afinitě k substrátu. Víte, že afinitu enzymu k substrátu popisuje takzvaná Michaelisova konstanta a typickou dvojicí enzymu, kde si ukazujeme ten rozdíl, je hexo a glukokináza. A tyto dva enzymy jsou typicky lokalizovány v jiných buňkách, protože ty jiné buňky sehrávají odlišné role v metabolismu. A tak třeba glukokináza je v hepatocytech a v B buňkách pankreatu, protože když si vezmeme B buňky pankreatu, ty musí podle koncentrace glukózy v krvi měnit sekreci inzulinu. A vidíte, že zde je poměrně velký rozdíl mezi tím, jestli koncentrace plazmatické glukózy bude 3, anebo jestli třeba bude 7. A díky tomu ta afinita té glukokinázy ke glukóze díky té hodnotě Michaelisovy konstanty cirka 10 umožňuje to, že ve fyziologicky v těle se vyskytujících reakcích je glukokináza schopna velmi výrazně buď zvýšit nebo snížit svoji rychlost podle toho, jestli ta buňka přijímá více glukózy nebo přijímá méně glukózy. A naopak hexokináza, když to pojmeme teď z té regulační stránky, tak hexokinázu víceméně vůbec nezajímá, jaká je plazmatická koncentrace glukózy,
protože tak, když se pohybuje zde, tak je téměř na úrovni Vmax, limitně se jí bude blížit a tím pádem vlastní koncentrace glukózy jí nebude ovlivňovat. To znamená zase jakoby regulační vliv Michaelisovy konstanty, jiné izoenzymy mají jinou afinitu k substrátu a díky tomu toto buňky mohou využívat ke své regulaci, respektive jiné buňky budou mít jiné ty izoenzymy. No a posledním se dostaneme na ty modulátory. Když si vzpomenete na to, jak funguje ta hexokináza, tak vy víte, že ona není regulována skrze tu koncentraci glukózy, ale je regulována inhibičně svým produktem. To znamená glukóza 6-fosfátem. A tím pádem on funguje jako inhibitor tohoto enzymu. A když by se glukóza 6-fosfát hromadil, tak v tu chvíli ta reakce přestane probíhat a počká se, dokud ta buňka ten enzym, teda tu glukózu 6-fosfát nezutilizuje. To je ten hlavní a nejčastější případ, jak inhibitory typicky ovlivňují rychlost metabolické reakce. To znamená, když my si vezmeme, že máme dlouhou metabolickou dráhu, tak typicky něco z pozdní části té metabolické dráhy bude ovlivňovat jeden z těch počátečních regulačních enzymů. A tomu se říká regulace zpětnou vazbou, neboli feedback inhibition. Typicky je to inhibice. A je to základní mechanismus, který naleznete po celém našem těle. Koncentrace hormonů se taktéž typicky mění zpětnou vazbou. Rychlost metabolických drah se taktéž mění zpětnou vazbou. Tahle regulace vyhovuje tomu, abychom v našem těle uchovali homeostázu, to znamená nějaké stabilní prostředí. Když by to stabilní prostředí se mělo moc vychýlit, třeba to, že se vám začne hromadit produkt, tak vy prostě tu metabolickou dráhu zpomalíte a tím pádem zabráníte tomu, aby se vám ten produkt hromadil. Druhým mechanismem je regulace takzvanou skříženou vazbou. To znamená, máte proti sobě dva protichůdné procesy a tyhle dva protichůdné procesy nechcete, aby probíhaly současně. Takže typicky jeden z počátečních produktů jedné metabolické dráhy bude inhibovat počátek druhé metabolické dráhy. A zde víte, že jako typickým ukázkou se zmiňuje to, aby nám neprobíhala současně degradace mastné kyseliny a syntéza mastné kyseliny. To znamená, že meziprodukt malonylkoenzym A inhibuje karnitínový přenašeč a díky tomu se zabrání přesunu mitochondrie, přesunu mastné kyseliny dovnitř do mitochondrie. A ta část toho karnitínového přenašeče, která je modifikovaná, je enzym a ten malonylkoenzym A tenhle ten enzym vypne. To znamená, je to vlastně takové spojení dvou druhů regulace. Vy využijete kompartmentaci, protože to máte v jiných kompartmentech a zabráníte jednomu enzymu, aby dostatečně fungoval. A protože je to takto, jakoby jedna proti druhé, tak je to regulace křížem. A posledním poměrně málo častým mechanismem je takzvaná regulace krokem vpřed. To znamená, že něco na začátku metabolické dráhy bude celou tu metabolickou dráhu aktivovat. Typicky si to budete uvádět u metabolismu dusíkatých bází, kdy v uvozovkách, když vy jednou začnete tuto vysoce náročnou syntézu, tak chcete, aby proběhla celá. To je takovým jakoby základním příkladem. Můžete si současně říci, že například aktivační vliv citrátu na tvorbu malonylkoenzymu A je taky podobným krokem. Ten citrát vám přinese substrát a současně vám bude aktivovat ten enzym, který bude přeměňovat acetylkoenzym A na malonylkoenzym A. To znamená zase, dodáte jak substrát, tak aktivujete ten enzym, to znamená, když už jsem přenesl ten substrát, tak chci, aby se aktivoval. Takže to jakoby skončí až při vyčerpání toho
substrátu? Dokud budete mít ten přenašeč funkční a budete mít samozřejmě i další regulační mechanismy. Jo, to, co je důležitý zde, že typicky se neuplatňuje jenom jeden ten regulační mechanismus. Jak si ukážeme, respektive jak už víte, tak typicky je to souhra více faktorů a pokud jsou splněny více podmínek, tak se to rozjede. Když tam budete mít jedno právo veta, tak to prostě bude probíhat velmi obtížně. Tak, máte otázky k té obecné části? To znamená, pokud vy dostanete otázku na regulaci, tak ne vždycky to znamená otázka na regulační enzym. Může to být třeba jedna ta část, ale potom, pokud se tam uplatňuje i ta jiná úroveň, tak byste měli zmínit i tu jinou úroveň. Pokud dostanete přímo otázku na regulační enzym, tak už je to samozřejmě mnohem konkrétnější. Ale jinak byste měli brát tu věc jako celek, to znamená včetně té kompartmentace, která je pro mnoho drah zcela esenciální a zabraňuje tomu, aby probíhaly protichůdné děje v jednu chvíli. Tak jo, tak pokud nemáte otázku, tak si dáme přestávku do 30. Tak nyní tedy projdeme ty hlavní metabolické dráhy a připomeneme si to, jak jsou regulovány z pohledu těch hlavních regulačních enzymů, případně jiných faktorů. První, čím začneme, je dýchací řetězec. Jak víte, tak dýchací řetězec a spřežená oxidativní fosforilace jsou typicky regulovány na úrovni substrátu. To znamená, substrátem pro dýchací řetězec jsou molekuly kyslíku, to znamená, musíte mít kyslík, aby mohl běžet dýchací řetězec. Současně potřebujete mít dostatek redukovaných kofaktorů, abyste tedy vnášeli elektrony, které následně mohou vykonávat tu vlastní práci. Jako třetí substrát je ADP. Když jste měli detektivku, tak víte, že když chcete měřit rychlost konzumce kyslíku, tak typicky na začátku v tom experimentu vy tam dodáte ADP plus substrát, což je třeba succinát nebo glutamát malát. To znamená, dodáte tam ADP a dodáte tam i ty zdroje redukovaných kofaktorů. A poslední cestou je, že vy jste schopni ve své podstatě od sebe odpojit dýchací řetězec a vlastní oxidativní fosforilaci. Vy víte, že normálně jsou tyto dva procesy spřeženy dohromady. To znamená, že protonový gradient produkovaný dýchacím řetězcem se následně utilizuje na syntézu ATP, na ATP syntáze, ale vy jste schopni to od sebe odpřáhnout tím, že použijete takzvané uncoupling proteiny, neboli odpřehovací proteiny, které vytvoří alternativní cestu pro vodíkové protony, aby se přenesly z mezimembránového prostoru dovnitř do matrix mitochondrie. A tímhle svým pádem vy ve své podstatě snížíte produkci ATP a současně uděláte pro protony jednodušší se dostat zpátky a tím pádem vlastně jakoby ulehčíte částečně práci dýchacímu řetězci. Nicméně to, proč to děláte, produkci ATP, tu v tuhle chvíli nemáte. A jak si řeknete v příštím kurzu, tak tyto odpřehovací proteiny jsou samozřejmě taktéž regulovány pomocí různých signálních molekul. Tak otázka k tomuto? Můžu se jenom zeptat. Ano. Ale říkali jsme si, že ty odpřehovací proteiny zvyšují spotřebu kyslíku i rychlost vlastně toho dýchacího řetězce. A je to tím, že tam ty proteiny jenom protíkají tím kanálem a vlastně ten kanál se nějak nepohybuje a nečekají tam, že je to jako jo. Ano, dá se říct, že ve své podstatě oni vám úplně takový ten nejjednodušší případ. Odpřehovače je prostě chemická látka, která vám nosí protony z mezimembránového prostoru do matrix. A tím pádem vlastně ty protonové pumpy, ty komplexy nepracují proti žádnému odporu. Tím pádem je víceméně všude stejná koncentrace těch protonů, když to úplně jako dáme na ten extrémní případ. A v tom okamžiku víceméně je pro ty komplexy to velmi jednoduché provádět. Ale problém je, že vaše buňky se jednak můžou uvařit a druhá věc, nezískají žádný ADP. Takže
jako reálně se můžou zahřát? Tak, tak typicky, že jo, takhle generují energii hibernující zvířata. To znamená, jsou schopni generovat poměrně dost energie, aby nám hibernující zvířata přežili zimu. Jasně, že mají ještě typicky nějakou srst a mají takový docela teplej izolant, ale tu, to teplo jim tam vytváří tohle ten protein. A je to reálné jakoby u lidí, u dospělých, aby se to dělo? Některý? Ale že by, tak naše mitochondrie jsou částečně odpřeženy, ale to, že byste se sám o sobě uvařil, asi se vám nestane. No, ale je možné, že to člověk ovlivní toto? Nebo? Jako vědomě to neovlivníte. Ne, to nejste schopni ovlivnit vědomě. Většinu takových věcí, vy jako teď si řekněte, chci začít produkovat hodně glukózy. To vy neolivníte. To, jako když si to vezmete, tak vlastně z pohledu jenom toho metabolismu si řekněte, co vy vědomě jste schopni ovlivnit, jo? Jako vezměte si, že tohle to běží úplně na takový tý bazální úrovni, kterou ten uživatel nikdy neuvidí. Jo? To je takový to, jak máte ten počítač a tam běží spoustu procesů a vy potom tam kliknete myší. Ale zatím jsou stovky procesů, které vy vůbec neovlivníte. Myslím, že to tak jsou ty měchové, co třeba... Jasně, ano, ty, který dva roky nejedli, že jo. No. Potom trochu nedodržují základní fyzikální a chemické zákony. Ale tak evidentně jim to nevadí. Ale ne, jako nedoporučuji vám zkoušet si myslet, že ovlivníte svůj oxidativní fosforilaci. Spíš si myslím, že asi neuspějete. Ale jako, že jo, Nobelovky se získávají za různý věci. Jenom když funguje nějaká chemická látka, třeba dinitrofenol, ano. Tak to funguje v podstatě jako by na stejném principu, jako ty uncoupling proteiny. Jo, ona, pokud se nemýlím, tak tam je to tak, že ona ve své podstatě, když kopojíme ty vodíkové protony, tak změní svoji konformaci na nepolární, nebo začne být nepolární, může projít membránou, v matrix následně ty protony pustí. Takže ona takhle ve své podstatě zajistí ten přenos. Ale to v našem těle není, v našem těle jsou na to proteiny. A ty proteiny, to je v podstatě jenom teda jakoby kanál tou... Jo, můžete si říci, že je to prostě kanál, který vy v uvozovkách otevřete a vodíkový proton vám projde dovnitř. A projdou vám a nemusí tam vykonávat žádnou práci, jako je nutí dřít, ATP syntáza a z toho důvodu oni mnohem radši si vyberou toto. Chtějí si ušetřit práci jako celý život. Jakože léky nebo tak asi ne? Byly pokusy na to, že jste schopni vy ovlivňovat uncoupling proteiny, ale jako farmakologicky si myslím, že se to teď nevyužívá. Koketovalo se s tím na léčbu obezity, ale tam stále jako nejúčinnější léčivo platí to, že máte rovnováhu mezi příjmem a výdejem. A když máte moc velký příjem a malý výdej, tak nejjednodušší léčivem je snížit příjem a zvýšit výdej. To je jako zatím ze všech těch terapeutických možností úplně to s největší účinností. Protože ono, že každá ta farmakoterapie má typicky nějaké své nežádoucí účinky a něco, na co že jo, vy vlastně to tělo se snažíte obelhat. Že jo. Odpovězeno? Tak. Krebsův cyklus. Krebsův cyklus je další metabolickou drahou, je velmi úzce navázán na dýchací řetězec a fosforilaci. A tak víte, že se tam uplatňují tři regulační enzymy a tři druhy kontroly. Ty první dva druhy kontroly, respirační a energetická kontrola, ve své podstatě vám přesně ukazuje tu velmi silnou návaznost na dýchací řetězec, protože energetická kontrola vám říká, pokud se v buňce hromadí ATP a mám nedostatek ADP tím pádem, to znamená, roste vám poměr ATP ku ADP, tak je zbytečné, aby běžel tak rychle Krebsův cyklus, protože to je finální místo oxidací, protože dýchací řetězec už je víceméně vyprodukoval to, co vy jste chtěli v rámci ATP. Tím pádem zvýšený poměr vám zablokuje dva enzymy izocitrádehydrogenázu a alfa-ketoglutarádehydrogenázu, kdy tím hlavním regulačním enzymem je zejména izocitrádehydrogenáza. Respirační kontrola je podobná. V rámci dýchacího řetězce má docházet k reoxidaci, to znamená, pokud se vám bude hromadit NADH, znamená to, že dýchací řetězec buď nemůže nebo už je kapacitně nasycen, přijímá další redukované kofaktory a tím pádem je zbytečné vytvářet další. No a protože tento
NAD plus slouží jako kofaktor obou dvou těchto enzymů, tak když ho nemáte, tak vlastně nemůžete tu reakci uskutečnit. To znamená zase vybalancování rychlosti mezi dýchacím řetězcem a vlastním Krebsovým cyklem. A poslední, neboli substrátová kontrola, hovoří o tom, že musíte mít dva základní substráty, acetylkoenzym A a oxalacetát, aby citrát syntáza z toho mohla nasyntetizovat ten vlastní produkt, to znamená citrát. To znamená, že zde vy ve své podstatě hovoříte o tom, jestli máte dostatek oxalacetátu a dostatek acetylkoenzymu A z předešlých drah, které můžete metabolizovat. Když je nebudete mít, tak tím pádem tento Krebsův cyklus taktéž nemůže běžet v dostatečné rychlosti. Otázka. Další je ten krok nad tím pro naše sacharidy a pro některé aminokyseliny, to znamená pyruvát dehydrogenázový komplex, úroveň, kdy přeměňujeme pyruvát na acetylkoenzym A. Zde byste měli zmínit dva základní regulační mechanismy. Prvním je interkonverze enzymu, kdy tento komplex je aktivní v defosforilovaném stavu. Když si to přeneseme na úroveň hormonu, tak víte, že inzulin typicky aktivuje v buňkách defosforilace. Tím pádem bude inzulin aktivovat pyruvát dehydrogenázový komplex. A takový význam si můžeme říci, že je to finální místo, kde se zbavíte glukózy. Protože z pyruvátu ještě glukózu nasyntetizujete, zatímco z acetylkoenzymu A už ne. To znamená, proto inzulin tento krok aktivuje, umožní vám to finální utilizaci glukózy a jak vy víte, inzulin se snaží snížit glykémii a umožnit její utilizaci v buňkách. Druhým krokem, což je inhibice pomocí produktu, je, že acetylkoenzym A funguje jako inhibitor pyruvát dehydrogenázového komplexu a zase zjednodušeně se dá říci, že pokud buňka produkuje acetylkoenzym A v jiných metabolických drahách, typicky v beta-oxidaci mastných kyselin, buňka bude používat tento acetylkoenzym A a bude si uchovávat pyruvát, respektive sacharidy na horší časy. To znamená, pokud je jiný zdroj molekula acetylkoenzymu A, sacharidy budou uchráněny před finální degradací a budou se případně přeměňovat molekuly pyruvátu zase na molekuly glukózy. To znamená v glukoneogenezi. Otázka k tomuto? Ta první cesta je hlavní regulační mechanismus, ta defosforilace. Glykolýza. Na úrovni glykolýzy víte, že jsme si říkali tři úrovně enzymů, které fungují jako regulační. Přičemž ten hlavní regulační enzym je zejména fosfofruktokináza typ 1. To znamená enzym, který vám bude katalyzovat tu druhou fosforilaci v rámci celé glykolýzy. Ten první enzym, glukoahexokináza, tak tam se odehrává také regulace a tu už jsme si popsali, to znamená různé tkáně, mají různé zastoupení těchto enzymů a u příkladu ta hexokináza je tedy negativně inhibována svým vlastním produktem. Když se podíváme na ten hlavní regulační enzym, tak vy víte, že na něm se odehrává poměrně hodně regulačních vlivů. Když začneme s těmi vlivy aktivačními, tak typickým aktivačním vlivem je nedostatek energie. To znamená, pokud vám v buňce budou převládat ADP a AMP a budete mít málo ATP, tak se celá glykolýza bude aktivovat přes tuhle regulační branku, protože výsledkem glykolýzy je zisk energie. Jednak přímo v glykolýze a jednak v rámci následného mitochondriálního metabolismu acetylkoenzymu A. Druhým faktem je, že tato molekula enzymu fosfofruktokinázy je regulována pomocí aktivátoru, kterému se říká fruktóza 2,6 bisfosfát. Ta víte, že vzniká jako odbočka glykolýzy,
že je tam enzym, který má jak kinázovou, tak fosfatázovou aktivitu. A v té kinázové aktivitě vám tedy vzniká ten intermediát fruktóza 2,6 bisfosfát a ten enzym vám bude tvořit tenhle ten fruktóza 2,6 bisfosfát ve chvíli, když bude v buňce hodně inzulinu, respektive ne uvnitř buňky, ale bude na tu buňku působit hodně inzulinu versus glukagonu. To znamená, při vysokém poměru inzulin-glukagon se inzulin bude snažit zbavit molekul glukózy, proto bude aktivovat produkci aktivátoru glykolýzy. To znamená, fruktóza 2,6 bisfosfát aktivuje enzym a molekuly glukózy se odbourají. Když budete mít opačný poměr, to znamená, bude převládat vliv kontraregulačních hormonů, tak se vám fruktóza 2,6 bisfosfát nebude vytvářet a v ten okamžik vám bude chybět aktivátor glykolýzy a průběh glykolýzy se vám začne zpomalovat. Kromě toho, že ten inzulin to dělá takto skrze aktivátor, tak to současně dělá i na úrovni transkripce, kdy inzulin vám indukuje transkripci těch enzymů. Opakem inhibicí poměr ATP a AMP je vlastně opakem tohoto. To znamená, pokud má buňka hodně energie, tak není potřeba tak moc dupat na plyn na úrovni glykolýzy, ale můžou být použity jiné metabolické dráhy. Podobně je to s molekulami citrátu, kdy ve své podstatě, když citrát vám unikne z mitochondrie do cytozolu, tak je to známkou toho, že vám je buď zastaven nebo plně saturován Krebsův cyklus a v tu chvíli je zbytečné dodávat další substráty pro Krebsův cyklus, protože více už z toho nevytěžíte. A kyselé pH je taková velmi dlouhá zpětná inhibice, kdy vy z neutrální molekuly glukózy vytvoříte kyselinu, kyselinu pyrohroznovou, to znamená pyruvát, anebo kyselinu mléčnou laktát. A tím pádem toto vede k okyselení prostředí buňky a jak víte, tak kyselé pH může vaši buňku nevratně poškodit. A tím pádem dráhy, které jsou proton produktivní, tak jsou typicky tlumeny při nízkém pH. A podobně glykolýza se musí zastavit, pokud by buněčné pH klesalo pod nízkou úroveň. To znamená, že vodíkové protony zde fungují jako inhibitory tohoto regulačního enzymu. Tak otázka ke glykolýze. Glukoneogeneze. Jak víte, ta glukoneogeneze je do velké míry opakem glykolýzy s tím, že se tam vyskytují tři bypassy a v těchto třech bypassech máme čtyři enzymy, které jsou unikátní. Proto je logické, že tyto čtyři unikátní enzymy taktéž budou místem regulace. A jsou to vlastně enzymy, které obcházejí reakce, které byly regulační uvnitř glykolýzy. Když si řekneme obecně, jak to funguje pro všechny tyto enzymy, tak si můžeme říci, že inzulin versus kontraregulační hormony mění indukci, respektive mění genovou expresi těchto enzymatických molekul. Z čehož vyplývá, že kortizol, glukagon budou zvyšovat produkci těchto specifických enzymů pro glukoneogenezi. Už i před chvílí jsme si to uvedli jako typickou ukázku toho, jak mohou glukokortikoidy fungovat jako aktivátory genové exprese. Naopak, inzulin typicky bude reprimovat, protože inzulin nechce vytvářet novou glukózu, ale inzulin se jí chce zbavit. To znamená, on bude bránit této produkci. Ten enzym, respektive fruktóza 1,6 bisfosfatáza, enzym, který je opakem fosfofruktokinázy, tak je regulován velmi podobně jako fosfofruktokináza, akorát, že opačnými mechanismy. To znamená, tam, kde jste měli aktivaci, tak naopak zde budete mít inhibici a naopak. Ta regulace, která je poměrně unikátní pro tuto metabolickou dráhu, je na úrovni pyruvát karboxylázy. A tam, jak víte, tak pyruvát karboxyláza je druhá možnost, jak může být v mitochondrii použit pyruvát.
To znamená, buď pyruvát přeměníte na acetylkoenzym A, což dělá pyruvát dehydrogenázový komplex, anebo pyruvát přeměníte na oxalacetát, což dělá pyruvát karboxyláza. No a acetylkoenzym A bude inhibovat pyruvát dehydrogenázový komplex a naopak bude aktivovat pyruvát karboxylázu. Takže vy, pokud budete v beta-oxidaci vytvářet hodně molekul acetylkoenzymu A, tak to bude v jaterní mitochondrii takto současně aktivovat proces glukoneogeneze, protože když máte hodně acetylkoenzymu A, budete mít hodně energie a můžete si dovolit nastartovat energeticky náročnou glukoneogenezi. To znamená, tady vidíte, jak jedna molekula ovlivňuje obě dvě dráhy molekuly pyruvátu. Otázka ke glukoneogenezi. Oxaloacetát může nějak ovlivnit produkce acetylkoenzym A, nebo? Neuvědomuji si, že by takhle přímo ji ovlivňoval. Tak nemá žádný věc. Ne, neuvědomuji si, že by se uvádělo, že by na tohle sto, na beta-oxidaci nebo tak měl vliv. Takže jenom ta acetylkoenzym A. Ano. Glykogen. Glykogen, jak víte, je poměrně jednoduchá metabolická dráha. Máme tam dva druhy enzymů, ty, které vytvářejí alfa 1 4 vazbu a enzymy, které vytváří, respektive degradují větévky. Regulačními enzymy jsou ty, které finálně vytvářejí, respektive ničí alfa 1 4 vazbu, to znamená glykogen syntáza pro tvorbu a glykogen fosforyláza pro degradaci. A víte, že zde se ukazuje přesně ta opozita regulací, kdy jeden enzym je aktivní ve fosforylované formě a druhý bude naopak aktivní v defosforylované formě. To znamená, glykogen fosforyláza je aktivní fosforylovaná a pokud budou tedy zvýšené aktivity protein kináz, tak ona bude aktivní. Naopak, glykogen syntáza v ten samý okamžik bude neaktivní. To znamená, ty reakce můžou probíhat ve stejném kompartmentu, ale protože vám nemůže v jeden okamžik nastat obojí, tak se spolu neperou. Glykogen syntáza je aktivní defosforylovaná, to znamená, budou ji aktivovat enzymy, které katalyzují defosforylaci, to znamená protein fosfatázy, a ty typicky bude aktivovat molekula inzulinu. To znamená, ta regulace, když si to teď řekneme pro glykogen fosforylázu, je aktivace pomocí kontraregulačních hormonů, to znamená glukagonu, adrenalinu, či, jak jsme si říkali, ve svalu skrze kalcium, které vám intracelulárně roste během kontrakce. Inzulin aktivuje protein fosfatázy, to znamená, bude vypínat degradaci glykogenu. A glykogen syntáze je aktivní právě opačně, to znamená, aktivují inzulin, který uvádí do defosforylovaného stavu a inhibuje jí glukagon a adrenalin, které jí pomocí second messengerů budou fosforylovat a tím pádem vypínat. Otázka k tomuto? Pentózový cyklus. Pentózový cyklus je poslední dráha, kterou si tady uvedeme, jak můžeme utilizovat glukózu a tím pádem bude logické, že opět hlavní ten regulační vliv bude to, že inzulin bude tuto dráhu aktivovat. To znamená, inzulin bude aktivovat regulační enzym, což je glukóza 6-fosfát dehydrogenáza. A vy víte, že glukóza 6-fosfát dehydrogenáza potřebuje enzymatický kofaktor ve formě NADP, ne NAD, ale NADP. A tím pádem, pokud se vám to NADPH, redukovaná forma, nebude reoxidovat, tak tím pádem dojde k nedostatku kofaktoru pro regulační enzym a tím pádem ta metabolická dráha nemůže běžet. To znamená, NADPH
musí být reoxidován ku příkladu v syntéze mastných kyselin, v syntéze cholesterolu a následně pentózový cyklus může vytvářet nové molekuly redukovaného kofaktoru. Otázka k tomuto? Je vidět, že všechno umíte. To je dobré, ještě máte furt 4 dny, takže... Když teď přejdeme na lipidy, tak víte, že na úrovni lipidů to, čím začíná proces degradace lipidů, je proces takzvané mobilizace zásobních triacylglycerolů, což je proces, za kterým stojí hormon senzitivní lipáza. Taktéž víte, že to není jediná lipáza, která je pod vlivem hormonů, ale tahle to dostala do svého názvu. Tenhle ten enzym je aktivní ve své fosforilované formě. To znamená, budou ji typicky aktivovat kontraregulační hormony, katecholamíny a glukagon. Ty zase pomocí druhých poslů budou vytvářet aktivitu protein kináz a tím pádem budou aktivovat ten enzym. Naopak inzulin, který dělá defosforilace, bude tento enzym vypínat a je to zase v té logice, že inzulin je lipoanabolický hormon, obecně anabolický hormon a proto musí vypínat dráhy, kde dochází ke katabolismu lipidů. Následným krokem, ano, jde obecně říct, že tedy Vy, až si uděláte příští kurz, tak ukážete si, že on má takové 4 hlavní cesty regulace. A tou jednou hlavní je aktivace protein fosfatáz, typicky protein fosfatáza 1. Nicméně taky si ukážete, že aktivuje i fosforilace, ale můžeme si říci, že pro tento zatím úroveň metabolismu, když se dá to zjednodušení, inzulin defosforiluje, kontraregulační hormony fosforilují, tak je to úplná pravda na téhle úrovni. Ale ukážete si, že inzulin taky aktivuje protein kinázy, ale budou to jiné než ty, které aktivuje glukagon a katecholamin. Takže oni vlastně glukagon i inzulin ve spoustě částí metabolismu stojí úplně proti sobě a je to na té úrovni fosforilace, defosforilace. Takže ano, inzulin pro tento kurz defosforiluje a glukagon fosforiluje. Druhým krokem, pokud chcete degradovat mastnou kyselinu, tak je, že ji potřebujete přenést do matrix mitochondrie skrze vnitřní mitochondriální membránu. To je krok, který, jak víte, je pod regulačním efektem meziproduktu syntézy mastných kyselin, kdy v prvním kroku se acetylkoenzym A přemění na malonylkoenzym A. K této reakci dochází v cytozolu a tím pádem malonylkoenzym A, který je v cytozolu, může blokovat transport mastné kyseliny dovnitř do mitochondrie. Tím je zabráněno tomu, aby pokud se syntetizuje v buňce mastná kyselina, tak aby současně nebyla degradována. A opačně se dá říci, pokud se v buňce nesyntetizují nové mastné kyseliny, tak mastné kyseliny jsou předurčeny ke své degradaci. To znamená, přenesou se do matrix mitochondrie a tam už podlehnou poměrně málo regulovanému procesu beta-oxidace. To znamená, hlavní ten trigger point je na úrovni transportu mastné kyseliny do mitochondrie. Jakmile se tam ocitne, tak už je metabolizována a získáte z toho energii a acetylkoenzym A. Současně tenhle ten transportní mechanismus je aktivován, respektive inhibován, pokud máte inzulin. To znamená, že inzulin chce bránit katabolismu proteinů a tím pádem tomu bude bránit. V tom přenosu naopak glukagon a kontraregulační hormony by tento proces urychlovaly. To znamená, ty naopak chtějí, aby se vám vytvářely alternativní substráty, ku příkladě ve formě ketolátek, plus aby buňky získávaly energii z degradace mastných kyselin. Potom samozřejmě můžete říci, že rychlost beta-oxidace
je podobně jako rychlost Krebsova cyklu ovlivněna tím, jak moc rychle běží dýchací řetězec. Protože zase ty redukované kofaktory, kterých se vytváří v beta-oxidaci poměrně hodně, tak musí být utilizovány. To znamená, zde vám zase bude fungovat něco jako respirační kontrola, jako je v Krebsově cyklu. To znamená, pokud nebudete reoxidovat kofaktory vzniklé v beta-oxidaci, tak ta beta-oxidace prostě nebude mít volné kofaktory, aby mohla probíhat. A dále nesmí se vám hromadit acetylkoenzym A, čemuž vy typicky víte, že v matrix jaterní mitochondrie je zabráněno tím, že při nadbytku acetylkoenzymu A z něho vzniká alternativní zdroj energie, což znamená molekuly ketolátek. A tím je zabráněno tomu, aby ta silná beta-oxidace se zastavila, protože se zbytku organismu budou vytvářet ketolátky a ty ostatní buňky budou utilizovat. A tím je zabráněno, aby ta beta-oxidace se zastavila na čisté úrovni akumulace produktů. Otázka k tomuto. Beta-oxidaci myslíte? Ano. Tak vám nemůže běžet. Je to čistě to, že vy na úrovni lipidů ve své podstatě musíte udělat mobilizaci, musíte ji přenést do buňky. Vy víte, že jsme si do detailu nepopisovali, ale jsou tam přenašeče a následně musíte přinést do mitochondrie. A tohle jsou vlastně ty dva kroky nad tím, můžete taktéž regulovat. A když neuděláte lipolýzu, tak nemáte žádný substrát pro beta-oxidaci. Ketogeneze, jak víte, tak ta je typicky regulována na těch dvou předešlých úrovních, to znamená na úrovni hormonsenzitivní lipázy a na úrovni beta-oxidace. Vlastní úroveň na úrovni ketogeneze má jenom minoritní význam. To znamená, pokud uvnitř jaterní mitochondrie budete mít nadbytek produktů beta-oxidace a ty by se vám tam měly hromadit a vaše tělo současně se bude žadonit po alternativních energetických substrátech, tak se ty ketolátky začnou vytvářet. A to, jak vy to musíte regulovat, je typicky na těch dvou předešlých úrovních a ne až na úrovni toho, jestli teda se mají k sobě spojovat molekuly acetylkoenzymu A. Protože to by jinak bylo velké mrhání energie, celý ten proces. Syntéza mastných kyselin. Syntéza mastných kyselin je proces, který je poměrně komplikovaný. Víte, že tam můžeme rozeznat takové dvě základní fáze. První je enzym acetylkoenzymá karboxyláza a následně je velký multienzymový komplex syntáza mastných kyselin. Ten hlavní regulační point je ten první enzym, to znamená acetylkoenzymá karboxyláza. Na tomhle tom jednom enzymu se vám bude stýkat poměrně hodně regulací a vy víte, že ve své podstatě nepřímo tento enzym bude regulovat i rychlost beta-oxidace. Protože pokud on bude inhibován, nebude vám vznikat malonylkoenzym A a tím pádem beta-oxidace může běžet. A jak je regulována ta acetylkoenzymá karboxyláza? První, čím můžeme začít, je to, že vy potřebujete mít energii. K tomu, abyste mohli vytvářet mastnou kyselinu, celý ten proces vás bude stát poměrně hodně investice a z toho vyplývá, že vy chcete tuhle tu dráhu utlumit ve chvíli, kdy nemáte energii. To znamená, když se vám v těle bude hromadit adenozin monofosfát, tak v tu chvíli je zbytečné se snažit o syntézu mastných kyselin, protože k tomu nemáte dostatečné předpoklady. Kdy tenhle ten AMP to dělá pomocí enzymu, který jsme si už uváděli u syntézy cholesterolu, což byla další dráha, která potřebuje poměrně dost energie. A to je enzym, kterému se říká AMPK, neboli AMP aktivovaná proteinkináza. To znamená, tento enzym bude fosforilovat regulační enzym a tím ho bude vypínat. Velmi podobně účinkuje glukagon. Glukagon zase bude enzym fosforilovat a tím pádem ho bude vypínat. To znamená, pokud ve vašem těle máte buď nedostatek energie, anebo obecně jste uvedeni do stavu,
s nadbytkem glukagonu, to znamená buď stres nebo hladovění, tak v tu chvíli potřebujete energetické substráty si uvolňovat ze zásob a ne vytvářet další. A následním posledním inhibičním mechanismem je zpětnovazebná inhibice, to znamená následným krokem po syntéze mastné kyseliny je její esterifikace s molekulou glycerolu, když si teď vezmeme ty zásobní triacyl glyceroly. Pokud se vám v buňce budou akumulovat molekuly acylkoenzymu A, tak z toho vyplývá, že evidentně tento krok nefunguje a je zbytečné vytvářet další molekuly mastných kyselin. To znamená následně, ať už palmitoyl koenzym A, anebo obecně molekuly acylkoenzymu A fungují jako zpětnovazebné inhibitory molekuly acetylkoenzym A karboxylázy. Neboli zde se zase vybalancovává rychlost té celé syntézy a nebudou se produkovat nové mastné kyseliny, když se neutilizují. Co se týká aktivátorů, tak z aktivátorů je to inzulin, kdy inzulin bude molekulu defosforilovat a tím pádem bude jí aktivovat. To znamená opak oproti glukagonu a AMPK. A následně ta molekula citrátu, kdy víte, že citrát funguje jednak jako donor substrátu pro ten enzym, to znamená donor acetylkoenzymu A, a současně i jako aktivátor, to znamená, je to takový ten velmi krátký příklad feed-forward aktivace. To znamená, donesu substrát a současně chci, aby se s ním něco stalo. Máte otázku k tomuto? To asi jo, ale tak oni se typicky, že jo, vyskytují ve formě koenzymu A. Jsou typicky aktivovaný. To znamená, buď jsou na koenzymu A, nebo na karnitínu, ale typicky oni jsou na něco navázaný. Ale můžete, když tam napíšete obecně mastné kyseliny, tak je to uznatelný. A když napíšete, že to je ta feedback inhibice. To je stejný jako glukóza, glukóza 6 fosfát. V buňce většinou máte glukózu a nějaký fosfát na tom. Čistou glukózu tam nemáte za stolik. A poslední je regulace, co se týká metabolismu aminokyselin, kdy vy víte, že tam my po vás nechceme ty jednotlivé dráhy. U těch jednotlivých přeměn glutamát dehydrogenáza a podobné, tak tam zase nehovoříme o nějakých regulačních enzymech. To znamená, pro aminokyseliny se nám to zkracuje na jednu metabolickou dráhu, a to na úrovni močovinového cyklu, kdy víte, že obecně močovinový cyklus je regulován takovými třemi regulačními mechanismy. První je ve své podstatě prosté popsání toho, k čemu ornitinový cyklus je, a tím pádem, kdyby se jeho reaktivita měla zvyšovat. To znamená, močovinový cyklus slouží k tomu, abyste se finálně zbavili aminodusíku. To znamená, abyste se zbavili dusíku z vašich proteinů. Tím pádem, pokud z nějakého důvodu budete mít více proteinů, tak se logicky musí urychlit i rychlost ornitinového cyklu. Příkladem je jednak, když budete jíst hodně proteinů v potravě, to znamená ve chvíli, když vy budete dodávat hodně exogenních aminokyselin. Musíte je oxidovat, nemáme žádný zásobní protein, uhlíkový skelet se přemění na triacyl glyceroly, ale té aminoskupiny se musíte zbavit. To znamená, u vysokoproteinové diety dochází k posílení, k indukci enzymů ornitinového cyklu. Podobně funguje, pokud budete mít akcelerovaný proteokatabolismus ve vašem těle. Například při nějakém těžkém strese, při nějakém těžším zranění, bude docházet k poměrně silnému proteokatabolismu ve vašem těle. No a opět uhlíkový skelet se použije například na tvorbu molekul glukózy, ale vy se nějak potřebujete zbavit aminodusíku. A to opět uděláte pomocí akcelerace ornitinového cyklu.
To znamená, můžeme si říci kroky, které vedou ke zvýšení vašeho aminokyselinového půlu a tím pádem k nutnosti vyšší detoxikace toho amoniaku, budou zvyšovat rychlost ornitinového cyklu. Druhý ten obecný krok je, že v ornitinovém cyklu vy konzumujete bázy, to znamená amoniak, dokonce dva v jednom tom za jednu molekulu močoviny a tím pádem ve výsledku močovinu už máte jako neutrální molekulu. Z pohledu metabolismu je to proton produktivní reakce, vy jste konzumovali bázy, dostali neutrální molekulu, to znamená, museli vám tam někde zbýt protony. Respektive muselo vám tam relativně přibýt kyselin. A z toho vyplývá, že pokud budete mít ve vašem těle pokles pH, to znamená acidózu, budete se snažit tlumit proton produktivní reakce. Už dnes jsme si uvedli glykolýzu a močovinový cyklus jako celek je taktéž proton produktivní reakce. To znamená zase, aby nedocházelo ještě k významnějšímu okyselení vašeho těla. No a ten třetí na úrovni regulačního enzymu, což se nazývá karbamoyl fosfát syntetáza 1, kdy tento enzym je pod efektem modulátoru N-acetylglutamátu a produkci tohoto aktivátoru zvyšuje aminokyselina arginin. Neboli arginin takto nepřímo skrze intermediát zvyšuje vlastní rychlost regulačního enzymu a tím pádem zvyšuje rychlost celé metabolické dráhy. Je to podobně nepřímo, jako když inzulin aktivoval produkci fruktóza 2,6-bisfosfátu a ten následně aktivoval vaši glykolýzu.